Studovat cizí jazyky v zahraničí není dnes nic neobvyklého. Čeští studenti vyrážejí do Ameriky, do Austrálie, ale stále častěji také do Číny. To Vítek si přírody moc neužil. Vyrazil totiž do Pekingu, a to už po 8. První, když jsem přišel do třídy, tak to byl hrozný šok, protože nebyl tam vůbec žádný Evropan, anglicky tam moc lidí neumělo. Toho donutilo mluvit výhradně čínsky. Lidi anglicky nemluví ani slovo, tak musíš každý den vycházet se slovníkem v ruce a to pak jde. Po návratu se Vítek ve svém rodném Ústí spřátelil se studentem umění Bo Yangem. A když zrovna nechroupají na náměstí Trdelník, vozí v minibuse čínské turisty po památkách. Pro televizi Barrandov Zuzana Dusbabová. Naše školy se těší čím dál větší oblibě u zahraničních studentů. Cestu si k nám našel i čínský rodák Bo Yang. Student umění ovšem nezamířil do Prahy, ale do Ústí nad Labem. Moje učitelka studovala v Čechách a když při jedné hodině představovala českou kulturu, protože studuju umění, tak představovala i české umění. A od té doby mě začalo Česko zajímat. Když Bo Yang v rodné Číně dostudoval na bakaláře, rozhodl se zamířit do zahraničí a díky své učitelce už věděl kam. České umění je hodně specifické. Česko se teď stává centrem umění, tak si myslím, že to bylo správné rozhodnutí. Už když přijel, tak mu hned učarovala naše architektura. Je to tady hodně zdobený, to se mi hodně líbí. Když se ho zeptáte, co z našeho umění má nejraději, okamžitě v počítači najde fotku sochy Davida Černého. Ta opravdu zaujme. Na co si ale opravdu těžko zvykal, je naše česká kuchyně. Jídlo je největší rozdíl, s tím čínským se vůbec nedá srovnat. V tom vašem je moc masa, je hodně mastné a slané a na to nejsem zvyklý. Nejen naše jídlo, ale i zvyky v českých restauracích Číňanům nesedí. Doma například vůbec nedávají dýška a nejen to, i k obsluze se tam chovají jinak. Když jste v Číně v restauraci, tak normálně zavoláte číšníka, hej, pojď sem. A v Čechách nic, tady si musím počkat. A někdy musím čekat hodně dlouho. Momentálně studuje Yang na magistra v oboru umění. Po studiu by tu chtěl zůstat. Pokud to půjde, budu studovat dál, abych toho pochopil z české kultury víc. Protože jsem tady krátkou dobu, tak jsem nestihl pochytit všechno. Spolu s kamarádem, co shodou náhod studoval čínštinu, už plánují sešlost česko-čínských studentů. Chtěl bych nalákat a představit Čechy co nejvíce Číňanům, aby víc a víc Číňanů přijíždělo sem do Česka, protože to stojí za to. Když poznáte tady tu kulturu, tím si hodně přiblížíte i tu vlastní. Pro televizi Barrandov Zuzana Dusbabová.